tak Karolino, jedna výhra, jedna remíza, jedna prohra, teďka byla ten čem zápas. Jak jste zhodnotil takým to vaše očekávání? V jednom zápase se docela excelovalo, myslím, že jste dala dva nebo tři góly, podívala jste vlastně na té výhře, kterou máte, tak jak se to dělá třeba ten svůj výkon, tak jak to podobná je. Já jsem hrál vlastně s kutama, už jsem hrál nějakou rozdíl, určitě